Hey, it's friend, Your it's friend. Helmet, your motorcycle helmet, take it off, I can't hear you. Oh, someone shooting, I'm scared, guys. Can we go? Let's go, Oh, nice shot, man. Oh, wolf! Já dnes se nelíbí, že mi říká kam vidní sakes. Má zahlas, vole, ten v tom bílém. Mega stíle. Mega stíle. Nějaký starý. Ej, já myslím, že jdem k jejich partě a... Já nevím proč, ale abych se otočil a zdrhal. Co vy na to? Do you guys wanna trade or have a sit by campfire? No, no, we just go north. I can't hear you, but okay. I'll keep the door open for you. If you want to get in, you're free to go. Hello. Oh, hello, guys. Hello. No? Okay, I'm scared to go inside. We can't hear you because you have a gas mask on. Okay. Máš tu gas masku? Hey, get in, talk inside, I wanna close the door. Get in immediately. I am scared, I don't wanna go in. I'm scared. Okay. Okay. We just go on order. Can I have one question, guys? Can I complete here a quest? What? Hold on. Are you free in a group? Yeah. Are you also in a group? Yeah, it's our friend. Yeah, me friend. Dave, and Alda. Yeah. Alda. And no, me, okay, okay. Me, Patrick. And you, and hold you. Hold on. Já nemám dobrý pocit, tam je sniper napravo na střeše, před náma jsou další. Okay, we go, guys. Good luck. No, wait. Why? I have a bit little business, you know? Business, bit here, I'll be right back. Little. Já nevím, ale mám strach, nejradši bych se prostě zdekoval a šel do píče. Já jim nevěřím, on mě říkal suckers. Nepřijde mě moc to friendly. A i napravo je druhý sniper. No však nad nás střeše je sniper, před náma týpek. Před náma jsou dva a napravo jsou další dva a na vlevo. Why we wait, please? Oh, there's a pink smoke grenade behind us. Takže pomaličku, po kručku, pojďte zpátky. Zároveň je ten týpek šílený. Yeah. What you are doing, my friend? Hello. Nice voice. Ten je mega přísný. Oh, Borez utíká zpátky. Smrdí. Hello. Hello, you guys heading out? Where are you going? We go north. Just explore. Eh, I'm sorry, you cannot go there. You don't have any decent gear. I mean, look at you. Where is your weapon? Where is your weapon? Shotgun? I have shotgun too, but no shells. Don't have shells? You don't even have ammo for your shotguns, what? Yeah. Hey, go, buddy. Shells on the floor. Well, I'm afraid you cannot go to north because, for your own safety, you know, there is monolith there and you could get brainwashed and we know that's a danger to the zone. We do not want to, you know, help. We will try our best. Well, I do not you can take it, it's a gift for our entrance and... Okay, thank you. Are you trying to buy me? Oh, maybe little. Well, I'm sorry, my friend. No, I'm not gonna let you pass. Rules are rules. Hold on. Let me talk to Captain. Maybe, just maybe he will, you know, allow you to go. Considering your gear, you won't last chance against monoliths. Fanatics with... Super powers, you know?
come. Yeah, we heard it. Follow me. Let's just stay by the campfire for now. We don't have a weapon, but we have a skill. We have special unit from the China. Well, they also have skills. Pretty sure more than you. Okay, get in, my friends. You wanna stay outside? I'm waiting here. Okay, you wait here. If you move, run into trouble. I'm old and I want to go die on North. It's best place. Co po mně chce? Ty chceš no, thank you. Já mu nevěřím prostě. Já si myslím, že se to tady laguje, protože je tady hodně lidí a tady... Ale nechám to tu. Protože to je dobře už dneska. Kam jste šli? Já jsem před bránu a tam nevlezu, hoši. Čekám tady kůřící iga. To je úplně jedno, hele. To prostě může vypadat na oko a pak je tam někdo píchne kudlu. My friends, can you come down, please? Okay. Do it. Go down. Yeah. You come here. You come here. No, guys, I am really scared. Pojďme na ten sever, nebo... Listen, this is duty. If you want to do anything wrong, we can... I don't want anything wrong. I just go away. Okay, never mind then. So yes, you don't want to get access to North then, okay? So yes, I'm afraid you cannot go to North, my friends. You can go anywhere else you want, like Yantar or anywhere, but not to North. Okay. At least not from here, you can go try other directions. Can you say when we can go? Some good places when you for... When you have good gear, I mean, look at you. This guy doesn't even have weapons. This one only has a shotgun. I have a shotgun too. I have a shotgun. Well, doesn't matter. You don't have shields, man. You have like only six shields. He's grabbing stuff. What? Lucas, Lucas, Sean. Okay, we must go on North. Ten říkal, že nemůže mít na sever. You must not go to North, my friend. Why? Teď ti to říkal, kurva. Because it's not safe, you will get brainwashed, and it's a danger to the zone. I do not want more monolith members. I must try. What? A dostaneš kulku. There is my mom and I must help her. Shit. No! Yes, mom! Help your mom! Go on now, help your mom! God dang it, She's dying! Kill them, those dicks are getting carried away! Okay? My mom dying! And you can see her! I know where the well is digging. I want the same, shoot this guy. And he don't wanna let me to my mom. I must help her. Comrade. I must help my mom. What the fuck hit your head? To be honest, I think you had something hard hit your head. What happened? Let's double come back when you come to your senses, okay? Until that happens, just stay out of here, okay? I must go. Okay. Holdo, pojď do prdele, jinak vole, tě zastřelil. Pojďme zpátky. Co je? It's him! To je kapitán! Který? Kamo, řekni tady temu fusatému borcovi. Come here, all of you, get the third one. Řekni mu, že není sranda. Stop shouting inside, alright, listen to me, the three of you. You wanna... Okay, Captain? Your friend is dying, you're
fucking birthplace is burning. I don't care. You're not going to the north with this equipment. You go back south. You can go from the east, from the west. I don't care how you're gonna make it towards the north. But from Rostock, you're not allowed to go to the north. End of the line. Get yourself something here, then go, Rome. I'm not gonna accept any stalker dying because of us letting them cross towards the army warehouse. Go no, south, trust me. Grab yourself some gear, of a good go person. North. If don't I see you go here, to the north. My sergeant here is gonna put some bullets in your heads. I prefer us getting you than the fucking monolith kidnapping you. Oh, this is the core. The fuck man. Is this? Oh, neither. This is not funny. This is not funny. Yeah, this is like. Oh, what the? What the fuck you have on the head? Okay. It's nice. Okay, so hey. Okay, then we go back, guys. Lucas. Let's go. Hey guys, let's go to Agroprom. Let's go to Agroprom. There is some good loot. But mom is on the north. Ah, okay. What is your mother? Is your mother called Monolith, maybe? No, she's Anya. Anya Monolith? She's Anya. Jdem do prdele, brzdy, Holda tam dostane kulku. She is, já bych nerad zemřel, když už jsem si něco našel. I must follow my friends. Teďka tu masku si můžu vzít, ne? Nevím. Pojďme pryč. Pojď tady, mo, tady. Dá se vůbec někam jinama projít na sever. Počká, to je na ten sever, ne? Tady má se na sever, no. Ale tam ti jde u kulku, ale. No, jasně. Jasně, jo. Já určitě tam kempiju. Sadím na to boty, že tam kempiju a budu nás tě zastřelit, vole. Ale tam tak, já tam chci, nepůjdem zase doma, protože to známe, píča. Tam o to neprojdeš, fíku, tam je to zóna. Jaká zóna? No, musíme jít tady, mo, prostě. Pojďme. Ne, já se zase. Tak se připravte na to, že budeme střílet, protože odteď střílíme si, toto je cesta na sever a potkám nějakou šoustka, ale prostě mu nahulím jednu do hlavy. Oj, very okay. Hello. Přesně to jsem říkal, vole, stojí tam a čekají, že? Ne asi, vole. Okej. Ty vole, jak si to hlídají? Ne asi, Holdo, co jsi kurva čekal? Každý není taky Joška jak ty, vole. Nemuseli tam být. To je v piči, já chci jít na sever, vole. Bez tak si z nás dělal uprdel, vole. Protože tady psal anglicky, že jsme měli střelit toho jednoho a začat zdrát na sever, vole. Jo. Že se choval jak čuráci, ty duty. No tak je to jejich město. Tož ale tak to jsou asi jejich pravidla, no. Však, já tady umírám na hlad. Co tady mají? Já bych tě tam taky nepustil, ale bych tě viděl. Co teď? To neobejdeš tady, bo. Nejde to obejít nějak. S maskou. Jo, jde to, když to obejdem tady polevo, tak... Jako já jsem se dostal předtím, já jsem totiž ty říkal, že to jde obejít. No nevím, jestli tady to opravdu jde obejít. Tak pojďme to obejít, vole. Pojďme to zkusit, třeba. Tam bys tak budu mít snipera. Tady asi už to nejde, že? Tady je to jasné. Maximálně tak na smeťák doprava. To je v piči. A co přes ten smeťák to proběhnout nějak? Tady jsme nějak uplatí dvora, ne? Proběhneme to na trase. Ne, pojďme se vybavit oblec jinak a prostě budeme dělat, že to nejsme my a projdeme, vole. Půjdeme a zkusíme to. Já vám řeknu to stejné, vole. Jo, ale bude mě tu výhodu, že už budeme třeba u konce na severu, tam bude jeden týpek čekat, dáme mu hlavu a budeme zdrhat prostě. Jako teď jsme, vole, tam vyprovokovali s těma, vole, tvama pičovinama, tam doběhla celá jednotka, vole, ty stěli na sever, prostě. Absolutně. Tady není co lutí, doba. No, tady se nevrátí, tady jdu, když má cvá. Já píšu, já to proběhnu, vole, jako já nevím. Nebo nějak najít cestu, piča. Kde tam chceš najít cestu? A to chceš se dělat zpátky, vole. Tady mu to nedáme. Byste si nás dělali prdel, vole. Dá se nějak přeskočit ten plot? To bude
Ne, ale pojď se nám. Myslím, že se do nahá proběhneme kolem ní. Já nic léknu, co se děje a bude. Zkusíme to. Jako mám u sebe nějaký gear, abych se trošku mohl změnit, no, ale nevím, jestli mě to pomůže. No, oni nás každopádně vystali mu. Zkuste mě najít týpka, já mu zkusím dát headu z tu CR-ku. Oni jsou mega zlí, vole. Jde tam běhat, je to si ty holdo, co tam běžíš. No. To nezdá, takže bych měl celý. Takže proč nás tam nechtěli pustit? Protože nemáme bez... gear a můžeme tam umřít, vole. Tady by se to mohlo dát nějak, tady jsou takové psychoto. To už já neumíte jít, ale jenom podívat. Co? Jakože jenom podívat. Já jsem říkal, že jsem jakože to prolézt. Jdeme tady, no? No, tady je zóna už, tady nám půjdu hapka důle. Proběhneme to ale přes tu zónu. Hapka důle. Jako teoreticky je tady, no. Takže jako radiace tady, nebo co tady je? No, tady, ne, zatím ne. Tady levá, levá. No a to nejde proběhnout tady. Tady má nejde proběhnout, určitě. Tady je. Tam je nějaká cesta, ne, dozoru? Že tady je cesta kráva, vole. Tak, já nevím, jo, tady už je radiace a tady je cesta, kdyby rovně přes to. Tož... Pojďme. Jaké píče tajné cesty, že? To tady bylo na ten starém. Ne, nebo bylo? Yeah, no, we just try to go to the north. But maybe we found some shortcut. Maybe. Or not. Já, je tady. Jdem do něho. Pojďme jakože, pojďme prostě. To dostane jeden z nás, ale má blazer. My jsme měli tady doleva, ale... Ne, tady, tady. Jo. Nikdo o nic neříkal. Hey, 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 come back. Come back right now. Come back or I will shoot. Come back. On je sám, pojďme. Jdeme. Utěkej. Pojďme pryč, utěkej. Úplně teď? Jo. Ty jsi... Kryjte mě teď! Já utíkám, nevíkám! Co jo, zatím jo. Utěkej, tak to vidíš. Ty zombíky, já se zkusím ztratit do davu. On má blejsku, kámo. Hlavně kličkujte, jo. Já se ztrávě. Nejsou mrtví. Není, je? Jo, jo. Dobré, dobré. Ale každopádně... Já se budu hodit. Fuck. Dobré, zatím já jim utěkám, to je dobré. Jo, ale máš na sobě... Já vím. Teď si sprintnu. Já mám za sebou tři...